Zdar, tady Starojda, vítám u pátečního videa, dneska jedu výjimečně do práce, takže něco střihnu. A protože o víkendu asi na politiku nebudu mít úplně náladu, tak máme dneska politický video. Sice se toho zatím ještě tolik moc neudálo, ale já mám takový různý střípky, který zaujaly mě, tak bych rád dokumentoval. Je jich trochu víc, tak to vemu stručně, jako vždycky, já jsem strašně stručný, dáte moje super krátký videa. No tak, abych to nezdržoval, tak jdeme na to, vezmeme si to pěkně, postupně začneme zlehka a pak přejdeme na to hlavní. Tak, první, co zmíním, je to slavný lithium, jo. Protože se teďka začíná psát o tom, jak prostě to lithium ovlivnilo ty volby nakonec, že to posunulo těch pár procentíček od ČSSD ještě, ano, jo. Ta je prostě vidět, fakt ta síla toho marketingu, jak prostě když se cokoliv vezme, jakýkoliv hnůj a prostě kravina, tak se z toho hovna se dá uplácat fakt úplně cokoliv, jo. Tyjo, jsem začal dost prostě, no to je jedno. Takže gratulace Prchalovi, ten si tu pusu fakt zasloužil a to byl fakt jakoby úplně ukázkový kousek, jo. Proto na to ano, proto na toho Babiše, fakt ty ostatní strany prostě nemají, protože ten je schopný těchto výkonů, kdy prostě na něj se sypaly všechny ty průsery. Jo, Šuman nakonec si ta vytáhl, to se taky říkalo, a on to pak takhle zamázne tím litiem, no jo, ale to hlavně si podělala i samotná ta ČSSD, proč? Proč to ten, jak se jmenuje Hamáček, nebo jak se jmenuje, proč to memorandum podepisoval, jako, že nemá ani takovýhle instinkt, že prostě se tohle může stát, jo. To bych chtělo si fakt říct, měsíc před volbama nedělat nic, to má žádný rozhodnutí, jo, teď stejně už to je kolem těch prázdnin, teďka bylo tak záleží, ty volby jsou, stejně už pak prd udělají, už se nic nestihne a dělat něco na poslední chvíli, to se nikdy nevyplatí, takže teď se ČSSD poučila, jo. Je fakt to memorandum, i když to nebylo vůbec, jako tam nebyl žádný problém v tom, tak si to ČSSD takhle nadělal do hnízda sama, no. Ale to třetí, co k tomu chci říct, je, že prostě jaký jsou ty voliči a lidi, jaký jsme stádo, jak prostě na tohle skočíme. I když se objevily různý komentáře o tom, že to lithium, že to není žádný průšvih, že to memorandum nic neznamená a že vlastně za to může ten vlastně Brabec a že se to už táhne 7 let a Diamo jsou neschopný a tohle, že prostě to nic není. Tak stejně se toho ty média ujali, ty lidi to všichni prostě sežrali, i ty lidi, kteří jsou kritičtější k těm médium, tak prostě se tomu věnovali a hnedka obviňovali ČSSD, že to memorandum zase neměli podepisovat, já to taky říkám. Prostě nemůže za to jenom Prchal, nemůžou za to jenom média, ale můžou za to prostě i ty čtenáři, to je uzavřená nádoba. Tak jo, to byl první střípek, jdem na druhý. Co mě zaujalo dalšího je pan Tomio Okamura, jaký se z něj stává jakoby zodpovědný politik, jo, jak už prostě jak odhodil tu populistickou masku a fakt začíná něco dělat. Co, to jsem si uvědomil v momentě, kdy bylo takovýto video s ním, jak přišel z toho prvního jednání s ANO a říkal o těch prioritách, co má Úsvit, SPD a jak na to reaguje to ANO, jo. A že ta první priorita, že chtějí zakázat islámský právo šária. Jo. Takže už ne zákaz islámu, ale už to je zákaz šária, což je úplně logický požadavek. A to šária, právo šária je stejně už tady zakázaný, nebo je není zákonný prostě, protože je jenom jeden právní řád. A ta šária je nezákonná i v těch zemích, kde s tím jsou problémy, akorát tam je problém v tom, že si to nedokáže vynutit. Že jsou tak prostě, už se bojí chodit do těch no-go zón a tak, že prostě se to bojí, ale nezákonný to je všude. Takže spíš to jo, radši začni pracovat na tom, když zavedeš tenhle zákon a kdyby tady to začali ty muslimové provozovat, což asi ne. Tak jakoby jak tomu reálně zabránit, to je ten klíčový problém, to, že to zakážeš zákonem, zase tohle k tomu nepomůže, no to je jedno, já nechci měnit tepat, naopak ho chci chválit, jo. Takže pak tohle, pak že jednali o tom referendu a že jakoby o tom byla řeč, ale že by to chtělo nějak doupřesnit jak na to, takže jakoby, že by to nebylo přesně podle toho, jak toto SPD chce, ale že se na to dá domluvit. A zákaz jakože migrantů a muslimských migrantů a jo, že už se to začíná pěkně konkretizovat a už tím se obrousejí ty hrany, jo. Zajímavý je, že tam třeba, že chce, to je jako populista, to je pořád, jo, protože teď zase machruje s tím, jak ANO chce taky, jakoby, aby neparazitovali nepřizpůsobiví na dávkách, aby to měli jen ty pracující, to se zjistí, jak to pak rozhodne a jak bude řešit ty sociální případy, jo, ale jo, takže to je jakoby tohle dobrý semínko tohodle. Další věc je, jak se tlačí do té vlády, nebo tlačí, prostě, že chce jít do té vlády, jo, že prostě
On je, on už byl předtím v té poslanecké sněmovně a byl v Senátu a není rozhodně hloupý, jo. Takže prostě už jak, jako, že chce do té vlády a už začíná si budovat nějakou jako, takovouhle pozici. A on to souvisí s tím dalším bodem potom, co řeknu, s tím dalším střípkem. Jo, ale že prostě fakt v tom umí chodit a umí jako hrát s těma kartama, co má. A to prostě si nezaslouží nic jiného než uznání, jako můžem s ním nesouhlasit. A jako já s ním rozhodně nesouhlasím, nelíbí se mi to prostě. Jako ta vlna, na který tam připlul. Ale prostě pokud v tom takhle umí chodit, tak si zaslouží jakoby ty plody toho, co si sám jakoby zaseje a sklidí, že jo. A taky si myslím to, že se trochu chytl za nos, že s tím Úsvitem to fakt tehdy podělal. Že tehdy to fakt bylo nějaký jenom populisticko-podnikatelský projekt, jako úplně non plus ultra. Pak se mu to vymstilo, rozpadlo. A myslím si, že s tím SPD, že fakt jakoby cítí tu větší zodpovědnost, mají víc hlasů. Jo, jsou prostě, mají možnost být ve vládě. A on prostě ví, že kdyby to nějak zase celý znova vytuneloval a nějak to celý podělal, tak prostě ho všichni úplně si tak jako namažou na chleba, novináři a tak, že už po třetí by to asi nedal. Jo, tohle je jeho poslední šance. Takže on teďka stejně jako Babiš chce ukázat taky demokratický, tak Okamura to samý chce ukázat. Takže jo, uvidíme, jak mu to dopadne. Tak to byl ten druhý střípek, jdeme na třetí. No a zůstáváme u Tomia Okamury, protože tohle je přesně ten jeden z jeho trumfů, že jo? Protože se teď začíná spekulovat o tom, že by mohl jako kandidovat na prezidenta, jo? To byl zajímavý včera komentář na Radiožurnálu, že proto ano, tak dobře, nebo jde tak na ruku tomu SPD, že si spolu notují ohledně těch nepřizpůsobivých a referenda a já nevím co, a zákaz toho šária a tak, že ano, si takhle nadbíhá tomu Okamurovi kvůli tomu, aby on neměl roupy kandidovat na prezidenta, jo, aby on měl pocit, že může jít do té vlády a vlastně do 7. listopadu, aby se to takhle trošku urovnalo, aby nekandidoval na toho prezidenta, protože ano, je Babiš je spojenec Zemana a Zeman taky nechce, aby Okamura kandidoval, protože jestli Drahoš, Horáček a Fischer si rozmělňují hlasy na této straně, tak Zeman a Okamura by si taky rozmělňovali hlasy, by si brali navzájem voliče, že jo? A to Zeman rozhodně nechce, takže se takhle prej ano nadbíhá teda tomu Okamurovi. A až bude 8. listopadu, tak najednou se zjistí, že vůbec se SPD do vlády nechtějí. Zajímavý je to, že tohle jakoby živějí ty média, jo, oni se ho na to zeptají, na toho Okamury, a on řekne, že by to jako šlo, nebo že to nevyvrátí, a zase jakoby hrajou prostě tu hru s nima, jo, já už jsem to říkal u toho Lity, a tady to platí úplně stejně, že prostě ty novináři s nima hrajou tu hru, no. A klíčový je datum to 7.11. a to se uvidí, jak to dopadne, a ještě 6.11. předtím jde Okamura na pokec se Zemanem, jo, takže jestli pak stihne za den tu svoji kandidaturu, podle mě kandidovat nebude. Jo, protože jako byl v Senátu, pak do poslanecké, teď hned zase prezident. Ne, on chce zůstat v té vládě, v té exekutivě. Teď cítí příležitost, ale nebude kandidován prezidenta. Tak to byl třetí střípek, kratoučkej. Hele, čtvrtá věc, jo. Zeman. A Zeman strašák, jsem si to nazval, jo. Je to zase ten bod, kdy on strašně touží potom, jako být vidět nebo ukázat, že on je ten hybatel toho. A úplně je strašně zajímavý sledovat ty výroky, tak jak v tom vystupuje, jak posunuje ty termíny, jak si k sobě volá ty předsedy těch stran. A hlavně zase, jak mu to novináři samozřejmě žerou, ale tak samozřejmě, že mu to žerou, protože to je prezident. A lidi si rádi o tom Zemanovi čtou, protože ho mají ty lidi rádi a může být i zvolený, prostě, protože má velkou podporu. Takže, ale přesně on hraje tuhle tu hru a je to zároveň kampaň. Ale zároveň je to prostě čistě jeho ego, no. Včera byl na TV Barandov někde, to je jeho domovská stanice, že jo. A to bylo zajímavé, že tam strašil těma předčasnýma volbama, jo. A mě trochu to naštvalo. Hele, to je jedno, jo. Prostě mě to naštvalo, ale samozřejmě spoustu lidí to nenaštve. Ale jak on s tím strašil, že prostě pozor, když se třikrát nesestaví vláda, tak budou předčasné volby. A ty strany, které jsou takhle jakoby zaslepený, že nejdou do té vlády, tak na to doplatí a nedostanou se do sněmovny. A konkrétně jmenovat TOP 09 a Starosty, že se nedostanou do sněmovny. A že prostě to voliči spočítají těmhle těm nezodpovědným a závistivým stranám. Ještě takhle na ně útočil. Pak zmínil, že by mohla vládnout vláda v demisi, což samozřejmě už o tom spekulovali novináři, tak on to jenom přiživí pěkně, aby jsme měli o čem psát, aby jsme se ho všichni báli, aby prostě zase jsme ho vnímali jako toho hlavního hybatele, jo. A nasrat.
Ale třeba jak straší s těma předčasnýma volbama, že jakoby TOP 09 a Starostové, že by vypadly. Já jsem na to celý točil video, pak jsem ho smáznul, jo. Ale TOP 09 si myslím, že by asi vypadla, protože by ty hlasy přistály ODSce od TOP 09. Ale Starostové by dostali podle mě ještě víc hlasů, protože ty volili přesně ty lidi, kteří nechtějí Zemana, jo, nebo nechtějí Babiše teda, pardon. Takže když by byly ty předčasné volby, tak oni naopak ještě víc podpoří ty starosty, že jo. O ně bych se nebál, stejně jako lidovce bych se nebál. Ale o Topku bych se bál, no. Ta by vypadnout mohla. Jo, takže prostě zase strašák a všichni mu na to skáčou, no. A ještě ta třešnička, jak on ještě furt, jakoby furt dojí tu pozornost, protože zase budou ty vyznamenání, že jo. Tak hnedka, že uniklo do médií, že prostě Vondráčková bude mít to. Vondráčková, že bude mít vyznamenání, uniklo do médií, jasně. A že tam bude těch 180 lidí navíc a tak, prostě zase máme o čem psát a zase co dojít. Ještě se k tomu vyjadřoval ten forej, to bylo ty vole, teď, jako, teď to je fakt strašná komedie, ne, je to sranda. No nic, takže Zeman strašák a všichni mu to žerou, no. A já taky o něm točím, no. Hele, a blížíme se k závěru, dneska to je krátký. Ten poslední bodík je takový jakoby všeuzavírající. Alfa samci v politice. Zas někde jenom proběhlo, proč lidi volejí Babiše, jo. Že proč je tak sympatický. A je tam přesně ten argument, že on je prostě úspěšný manažér a že hlavně se s nikým nepáře, jo, a všechno mu takhle dají jakoby od ruky, ale to, že se s nikým nepáře. Ale já si tenhle ten argument, že se někdo s někým nepáře, ten je v té politice strašně dlouho. Já si pamatuju, takhle jsem se rozhodoval i já, jo, nebo i více mě se tak rozhoduju doteď. Jo, že jakoby chci tyhle ty silný jakoby osobnosti, jo, ale nepárat se může i ženská s někým, že jo. To není jenom o těch alfa samcích, ale prostě tohle je v té politice potřeba. Jo, a je to strašně vidět teďka aktuálně na těch, kdo zvítězili v těch volbách. Babiš, samozřejmě Babiš. Pak ODSka, hele, Fiala, on sice se popisuje, že je takovej jakoby takový panák, jakoby nudnej, nebo já nevím, jsem četl taky různý komentáře o něm, ale on prostě i v těch debatách a tak, tak působí prostě jakoby silně, jo, minimálně nějakým způsobem intelektuální a nikdo ho nedokáže moc jakoby převíst nějakýma argumentama a to jakoby funguje a zrovna na ty voliče té ODSky, jak jsme viděli v těch grafech tehdy, že volají tu ODSku i třeba vzdělanější lidi a tak, tak na ně tohle funguje a on prostě je v tomhletom dominantní a on si řídí i tu svoji stranu, mluví se o tom Klausovi mladším a ten sklapnul prostě taky boty před tím Fialou, že prostě ta jeho pozice je silná. Jo, asi mu to trošičku spadlo do klína, ale jako vidím to v něm. Další Bartoš, jo, dredař, že jo, feťák. Hele, já si pak nemyslím, že to je feťák, to mi to někdo vyčítal, jo. Nebo jim to je jim to hlavně jedno, že jo. Tak to je taky prostě, jakoby, týpek, že jo, s koulema, když to takhle řeknu. Jo, to taky je prostě silný jako lídr. A taky takový alfa samec, když je prostě, jakoby, hubenej a není. Ale to je jedno, oni jsou zas tlustý, no to je jedno. že není osvalený, jsem chtěl říct. A taky je to přesně takový ten nekompromisní a dobře mluví prostě do těch kamer a v těch diskuzích a tak, je fakt silnej v kramflecích, nenechá se prostě zastrašit rozhodit a že tehdy do něj šel Okamura, tak to taky jako by se mu tak vnitřně spíš smál, než by se nechal tím Okamurou prostě zatlačit. No a pak máme Okamuru, že jo, ten je taky přesně příklad tohodle. A pak přesně ty strany, které prostě šly k zemi. Tak tam je, no a to jsou taky příklady, protože Kalousek ten je možná v tomhle silnej, ale už je tak kontroverzní, že tak. A i ta Topka je taková neukotvená divně, jo, je levicová, pravicová, co to vlastně je, že? Lidovci, nebo komunisti, tam je furt ten Filip, ty vůbec nebyly nějakým způsobem výrazný, jo. Tam to taky, to jsou taky takový furt, jakoby, jak řekl Mrzou, taky předisráčové, který prostě se nikam moc netlačí a není to moc jako silná pozice, no. Lidovci, to samý, jo, Bělobrádek je třeba mě sympatický, jo, ale není to vůbec takovýhle, jakoby, taky věc, prostě, který by se s někým, jakoby, přetlačoval a je takový hodně, jakoby, kultivovaný a tak, ale to taky v té naší dnešní, jakoby, atmosféře politice prostě nezafunguje, takže je to prostě, jde o ty alfa samce a tohle se projeví i hlavně v té prezidentské volbě, jo, a zase, jak jsem si někdy teďka nedávno říkal, jak nebude Zeman prezident. Tak ty vole, teď už jsem zase trošku jakoby zase v depresi z toho, že tímhletím pohledem to ten Zeman jako klidně dá, protože nemá proti sobě takovýhleho soupeře, takovýhleho prostě alfa samce, jako je on sám. Jo, i když on je prostě, ty vole, už úplně vyřízený jako fyzicky a tak, ale prostě podle mě neustoupí kvůli zdraví. To by fakt se mu muselo něco stát.
A i kdyby to vyhrál, tak těch 5 let to prostě vydrží, protože prostě bude tak poháněný tím prostě tím egem a tou věšitností, že prostě to dá. Jo, ale prostě ty soupeři, co jdou teď proti němu, já nevím, to by musela fakt ta jakoby ta havloidní pražská kavárna, nebo prostě ty, co nechtějí Zemana. Ty by se museli tak vybičovat takovýmu výkonu. Jo, ale stejně se skřípěním zubů asi, protože prostě hold není proti tomu Zemanovi taková jedle charismatická osobnost. Jediný, kdo by to mohl být ten Okamura. Jo, a i ten můj prostě ten Pavel Fischer. Tak on se zatím moc nevyprofiloval a zrovna z těch tří, jakoby Draho, Žoráček a Fischer, tak mně přijde tenhle ten jakoby nějak intuitivně, že by jako tuhle polohu mohl mít, ale když, tak prostě vykonstruovanou, protože takový není přímo sám ze sebe. Takže tak, alfa samci politice. Tak jo, to by bylo všechno. To byly takový střípky, co jsem si tak jakoby lusknutím prstů vylovil z paměti. Uvidíme, jak se to dál teďka vyrobí, furt jsou ty jednání kolem toho a tak. Já zkusím natočit nějaký jiný další videa. Zmíním komentář, v minulém videu jsem na to úplně zapomněl. Tak mě to pak mrzelo. A mám tady komentář od Mástra Blástra, taky jeden můj z diváků, který tam píše, já jsem to dal schválně nakonec, jo, abyste to nevypli. On tam píše o tom, jak umím ovládat světlo jako myšlenkou, jo, protože jak jsem točil to video na ten sraz, tak jsem říkal, ty vole, mám tady celý červený světlo, že jo, a jenom blik to přesvaklo do normálního světla. Jo. Takže umím takhle ovládat to světlo těma myšlenkama, jo, ale já stejně jakoby si myslím, že jakoby já takhle, nejsme muži náhod, to jsme říkali s jedním kámošem, já prostě nevěřím jako na náhody, jo. Náhoda je prostě pojem vědecký, který jakoby kterým se smázne to, že nedokážu něco vysvětlit, jo. Jo. Synchronicity to jsou, no, prostě. To je něco, jak když jdu po ulici a zasne přede mnou lampa, to se mi stávalo strašně často. Já nevím, jestli to stává všem, ale mně se to stalo fakt hodně krát, že jsem šel prostě po ulici a zasla lampa, když jsem pod ní šel, jo. Tak já nevím. Tak asi umím fakt ovládat myšlenkama to světlo, jsem nějaký X-Men nebo něco takovýho. Tak dobrý, to je úplně od věci nakonec. Kdyby se vám video líbilo, tak hoďte like. Napište mi komentářík k těm věcem, o kterých jsem mluvil. A uvidíme se u dalšího videa, nějakého víkendového, uvidíme, co tam střihneme. Tak jo, čau.